Vichřice Hervard o rychlosti 120 km za hodinu se během neděle prohnala Českou republikou. Litoměřice nevynechala. Technické služby města měly proto plné ruce práce následky prudkého nárazového větru odklidit. Převrácené popelnice, vyvrácená či poškozená dopravní značení, desítky popadaných stromů. To vše začaly dvě skupiny zaměstnanců technických služeb řešit okamžitě po odeznění vichřice. Vítr polámal nejvíce stromů na Střeleckém ostrově. Pracovníky s motorovou pilou bylo však možno potkat také v ulici Teplická. Dva stříbrné smrky nevydržely nárazy větru v ulici Škroupova. Značné škody utrpělo také stromoví na Mostné hoře. Hlášení o komunikačních závadách, spadlých stromech, ale i škodě na soukromém majetku přijala také městská policie. Například v ulici Liškova poškodily popadané střešní tašky zaparkované vozidlo. Spadlé nasvětlení přechodů v ulici na Valech zaznamenal odbor územního rozvoje. Vichřice Hervard se prohnala nejen Českem, ale i celou střední Evropou. Bouře se vyžádala celkem 6 mrtvých, dvě oběti na životech byly i v České republice. Nejvyšší rychlosti dosáhl vítr na Sněžce, kde byla naměřena rychlost 180 km/h.